kola jsem si vybral dva zápasy a to je jednoznačně Jablonec Sparta a druhý zápas je Plzeň Boleslav a myslím si, že by mohl padnout i více branek v obou zápasech a nalákat samozřejmě diváky na další kola. V obou zápasech si myslím, že Spartě bude o hodně, protože bude mezi pohárama evropskýma a může šetřit hráče. Jablonec hrál výborně v Brně, kdy vyhrál jednoznačně 4-1, tak já sám jsem zvědavý, jak tento zápas dopadne a můj tip je remíza 2-2.